otáčí ten klíč dokola. Hovno. Jo. Drž ho. Držím, držím. Ve stejné pozici, netlač ho silně. Kurva, co s tím je, s tím bateriákem, vole? Nevím. Zdáte, trošku doprava. Počkej. Sedej. Vytrhni kábly ze zadu, vole, spoj to na tvrdo, vole. To vlastně neuděláme, že? Ne. To neudělá. A píča to pálí, vole, ten bateriák je hajzl. Radě v pouze, jo? Jo, já se postavím na kraj. Kam ne, můžu? Dál už ne, dál už ne, doleva, doleva, doleva. Na tady máš pásky. Běž, dobrý.
16. Běž mu tam prosím tě svítit. Jo, už. To pojede Jirko? Ahoj, čau.